Máš-li srdce citlivé, duši velebnosti přírody otevřenou, vnímavou pro krásu její, staneš v němém úžasu, budeš se klaněti tvůrci a jeho dílům, vzdáš hold naší staré Šumavě. Vydají ohlas struny srdce tvého, dojme tě, jako tě dojímá smutná píseň, budeš se těžko loučiti s pohledem na hory naše. A přicházet ti budou chvíle, kdy vzdálen od ní zatoužíš. Zapomeneš na nicotné naše pletky, malicherné štvanice. Obrovské lesy na hranici zadržovaly mraky táhnoucí ze západu a nutili je odevzdat jim své zásoby dešťové vody. Vlhkost se shromažďovala v lesích a bažinách, ze kterých postupně proudila do potoků. Řečiště bývala plná vody a přece se záplavy nevyskytovaly tak často jako nyní. Snažíme se pochopit koloběh vody v krajině. Ústav pro hydrodynamiku, Akademie věd České republiky.